Takže víte, to je nejspíš posledního dílu gameplay Hearts of Iron za komunistickou Ameriku. Mohl bych potom jít ještě proti Sovětskému svazu, ale to už asi ne to. Takže já bych, že bude stačit, když tady dobijeme a nějak si rozdělíme Evropu. Jak to tady bude, jakž takž. A jak to jde tady vlastně. A jde tři divize, ať patří komukoliv, tak je vyřídíte. Vy budete mít frontline sandle. Je na čase, aby se tady s těma parchantama něco udělali. No a potom jsme hromadu konvojů. Co nám chybí? Aluminium. Ze Sovětského svazu se můžeme zavolat. A máme všeho dost. Hurray. Co tady Ike? V tomhle tom. To jsem nechtěl, kurva. Někde je tohle to fakt tak na hovno. A vy budete mít speciálně frontovou linii tady. Prosím tě, jděte vzít. Doslova nikdo tady není, prostě rozšoupněte se, jděte do sebe. Už se fakt nedá tohle stot, jo. To už jako je fakt brutus, strategický bombardéry. To se to všechno nevejde. To všechno nevejde. Tamhle se to vejde. Jak jsou tady na tom tyhle ty? No konečně. Takže Dagi. Teď tady všechny rozkazy máš to.
prý ještě jednu frontovou linii. A tu Venezuelu konečně. Takhle. Execute immediately. Další konvoj potopený, fajn. Proč zase tenhle se nehejbe? It ain't that hard, you know. Prostě si vyberte směr a tím jděte. Ne, to jsem nechtěl. No jak se najednou další hry do pohybu. Fall of Rome, Great Victory. To tyhle sny, si to můžu vyřídit. A Švýcarsko tady mezi tím sedí a kouká, jak kolem něho Evropa padá. Dammit. Někdy už jenom hrát tuhle tu hru je opravdu to. Opravdu něco. To je celkem slabý letiště teda, to tady budeme muset postavit lepší. Aby jsme dostali tady na to, na... Jo, potopil jsem konvoje, potopil jsem. Naše národní jednota nějak upadá. Jo, veteránský kariér, Lexington, to je a zrovna ten nejstarší.
Nádhera. Action. Sakra, kde je Iwo Jima letiště? Tady. Top. Top priorita prostě. No, se prostě nezastavujte, prostě jděte. Tady už mám všechno. Tak jdu zkoumat tyhle ty blbosti. No ne, vlastně mám vyzkoumat mechanizovaný equipment, protože ne, že bych to jako nějak potřeboval.
Nevím, co mi to připadá takový nějaký moc jednoduchý. Trénovat tady a to se Pacific, že jo? Jo. Z té divize půjdou tady k oranžovému tomuhle z tomu snad. To je. A jo, všude máme málo zdrojů, všechno, všeho je málo, je válka. To teda vyhráváme, ale to je jedno. No, Siamese Empire capitulated, well that was easy. Ojoj. Ne, tak dobrý. A to chce nový theater, to se bude jmenovat Far East. Tak. Tam budou patřit i to, tyhle sty. Budou mít hranici takhle. A frontline budou mít tady. Tohle ten bude mít hranici jenom tady s tím. Aby neřekl, že nic nedělá, tak frontline bude mít takhle. Má tady nějaký zbytečný jednotky? Třeba tady ty oranžový? Utříš tady k tomu a tady ty oranžový. Měl by dát trénovat další kavalérii. Já jsem dva. Vy jste dospěli k cíli.
Jestli tohle z toho už mohli zabrat, bylo by to super. Kolik se sami jde letadel? 800 zatím, tak to všechno vyplníme stíhačkama. Až se nám ta ještě upgradeuje, tak snad jestli doletí do tohohle, tak bude Atomový holokaust část 2. Undecided, já bych řekl, že outcome je víceméně jasný. Nějaká snadná cesta, jak přikázat AIčko, aby dobylo všechny tyhle z ty ostrovy. God damn it. Ty. Tady tohle z to. Kurva. Dobít panamský gibraltarský průplav, a průliv, a nevím, jak se přesně to.
Kanadský garrison, to je Thomson garrison, to je Thomson garrison. Dáme trénovat ještě další kavalerii. Trénovat tady, budou náležet tady kanadským garrisonovi. Místo tohohle z toho rasla Harta nebude mít žádnýho komandéra. Ale bude mít na starosti to všechno. Tohle, takhle. Všechno tohle se to bude hlídat. To mi připomíná, vlastně bych mohl udělat to. Strategic bombing, to jo. Tam jsou ty dva. Merženou dohromady. A nějaký... Já oni... Dík. Mám military access, nemám. Tak ne, já jsem chtěl pomoct Sovětům tím, že bych je tam vybombardoval. Takže bych boostoval popularitu. Připravil...
Cancel, tohle z toho. Signal company dáme třeba. Stejně jedno. To je zkoma tady ty anti-air. Je na něho ještě něco dělají. To je jako tohle z toho mi řekněte. To jsem se možná trochu unáhlil. Takhle. Frontline. Budete mít takhle. Jo, ty si jenom sedí, tady nic nedělej. No, to je jedno. No, počkat. Odsaď. Vy, to půjdete semhle. Dělat invazi odsaď sem. Naše super flotila se tam nedostane, protože nedržíme ten celý game. Možná tohle jste moc daleko. Máme to postupně, že semhle. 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 Co vy tady? Co tady flákáte? Jo, má to málo zdrojů. Pravda. A to vlastně je bordel, ty hranice, to je strašný. To vědí to teda taky jako celkem rozjížděj.
Tak tohle stojí mi líto, že jsem to prošvih. I Soroku Yamamoto dostal si na držku. A já jsem ztratil jenom letadla, ty jsou nahraditelný. Přežila jedna letadlová loď, to je jedno. A to jsme dostali tady, nasrat. To už jsou tady ty stíhači, dosáhnou semhle, nedosáhnou, sakra. Vynukujeme Japonsko into oblivion. A je, tady se zase stalo něco nepěknýho. Jak Soviet Union? Jak se to vždycky dostane Soviet Union? Do piči. Tak víte co, Soviet Union, já se na to taky můžu vysrát tady, jo. Ty hezky všechny jednotky moje se stáhnou. To by jako se stačilo, prosím pěkně. Já se tady vylodím v Africe, tu si vezmu sám. A nějaký battle? A asi jenom ponorky. A jako můžu dát vyskoumat tyhle ty, jo. Nevím, na co mi to je. Je. Japonsko je v dosahu. Nuke. Nuke. Atomic bombing of Hiroshima. Oh. Nuke. Kyoto. Nuke. Tady je Nagasaki. Nuke. Nuke.
Já vás s těma atomovkama klidně vyhladím všechny. Oh, pozor! I s ruku já mám to dostal novou flotilu. Zavoláme nějaký námořní bombardéry. Ještě tady to dlužíme Nagasaki. Taky dostanu atomovku. No, teď tyhle z ty lodě už konečně jsou tu, ne? Destroyer, to je vedlejší. Jo, hodně štěstí toho s opravama, protože on tady nic nezbyde. To se taky patří do Home Islands. Máte štěstí. Slovensko se vzdalo, konečně. A taky už budu připravený na invazi, konečně. To už to Polsko, prosím vás, dodělejte. Už mě to fakt jako nebaví. Prčic. To prčic. Thank you.
do hajzlu jděte všichni. Takže další japonská flotila naprosto rozsekaná, to je dobrý. Jak jsou na tom Japonci se surrenderem? Celkem nic moc. No, do nich budeme muset furt pumpovat další atomové bomby. A protože s tím už je válka prakticky rozhodnutá. Mohl jsem se teda hodit do frakce s těma, no, se sovětama, to by bylo hnedka to, ale to bych nebyl kápo tý frakce, takhle mám svoji vlastní. To bolí, nechci se přidat, ne, tak taky asi půjdeš. A stejně už je to tady skoro vyřešený. A ne, nebudu volat ty spojence, oni pak akorát si rozežrali to území a to já chci všechno svoje. To já chci všechno. Řekněte, jak to, že hangary ještě existuje. Vážně, Hungary, kde je Maďarsko? Tady, to už je taky to. To už je taky na... U konce. Tak, Afriku si taky beru. Já vím, že mi všude dochází zásoby, už to nemusíte říkat, piči.
Jo, vlastně, co vy tady? Tyhle sty. Budete mít frontovou linii tady podél téhle řeky takhle. A vy, no já nevím, jako co tady to se jako děje, ale... Dutch Rick kapituloval, nebo co, jak se to kurva jmenuje. Tenhle ten teď půjde... U té strategického redeploymentu. Tady už to můžou dodělat ty. To dělat Sověti. Ale to zaberete prakticky odsaď až semhle. Ne, assign tu. Je zabrat celou Afriku. A jo. Oj. Když je tohle ta válka skončí... Tady neukážu, ale předtím jsem tam ukázal nějaký, tam je tam... Značilo Far East. Ah, už tady dobrý. Frontline máte tady. A kam až postoupíte, to je mi víceméně jedno, ale... A takhle. Už je na čase se Němců zbavit naprosto totálně. Tím bychom mohli začít další atomovou salvu.
jim vyhodím všechny provincie do vzduchu. Že v Japonsku už by nikdo nebyl naživu tímhle s tím tempem. Tak dáme si National Focus, ne, že by to k ničemu bylo. Řadit tu hotový nějaký ty kavalérie. Tady už jsou skoro, tak nasadíme. Tady východní divize Kalifornie. Nechtěl, ale to je jedno. Tady je, zdar je to. Zase jsme jim potopili dvě letadlové lodě. Jste marný prostě, Japonci, to už zdejte. Jako mě teď se tady v tomhle jsem zabordil teďkon. Ne počkej, tady mi to asi ukazovalo, když jsem si dal tady a Axis. To neukazuje mi to tam, koho ještě musím porazit, aby Axis skončil. Možná tady v té válce. Japonsko a British Empire. Já jenom, že co mám vzít britským mojim... A tady. Nějaký nepodstatný lodě tady. A další konvoj potopený, jasný. Tady tyhle ty ponorky. MM a se na dalších home base. 14 jich je. Tady. Mít konvoj raiding.
Tu. Jenom aby jsem o té oblasti něco věděl, mohl se tam vylodit. Ten s nikomu nepatří, jo. Tak už patříte Eisenhowerovi. Ten těch jednotek bude potřebovat fakt hodně na to, aby na to, aby to tady položil. No vlastně ty, který mu byly přidělený, už to jsem zmáčknul s někým jiným. Peru kapitulovalo, to je super. German American War, zavoláme všechny spojence. Jenaj tady doberou zbytek tý Chile a... je to. Tady Bolívie, kdyby chtěla něco zkoušet, tak to pojistíme. Eto. Jo, vy jste se furt ještě neto, ne? Tady furt ještě nic neto. Vypadají atomovky, všechno možný. Jeden destroyer, oni to ztratili víc na srad. Já tady Middle East. Tady mám moc málo jednotek na to, aby mohli to, na to, aby to tady mohli dost dobře pušnout. Ale přesto to můžou zkusit. Nemáš se teď tady udělat nějaký divize? Pěchotní třeba? Ne. Nejsou už tady nějaký hotový? Mám takový pocit, že jsem tady dal stavět. Tady jsou marňáci. Marňáci, co tam dělají? Tady je třeba 10 tělen z těch, tak to patří k němu. Ne, počkej, já jsem je dal tomu špatnému, že jo. Tomu oranžovému. Který z nich to je? Tohle je ten. Okej, jako promoutnem. Dominikánská republika kapitulovala. Ne, to není potřeba, nepotřebuje žádný ty. Budete transportní letadla. Mějí trochu víc, mějí 100. Jdete sem dle. Pak můžete zkusit tady vzít nějaký ty, jak se to jmenává.
ostrovy. A víte co? Vy, kde mají hlavní město? Tady. Jděte to prostě vzít. No a se ta Argentina snad ještě nechá porazit od nich. Stockpiling, všechno nazdar. Tady Sověti si nějak to rozmohli. Tak hlavně, aby si pamatovali, komu to území patří. Vy, to je velký přístav, to je velký přístav, jděte semhle. Naplánujete odsaď. Sem. Námořní invazi. Ano, embargujeme Japonsko. No a vlastně válka v Evropě skončila, tak se vidíte, teď mají strašně moc volných divizí. Tak Aiku, musíš jim to nandat. Musíš je předběhnout, všichni tady na tebe spolíháme. Dobře, možná ještě než padne Japonsko a rozdělíme si svět se Sovětským svazem, tak to ještě to, tak to ještě budu hrát. A dál už ne. Takže se uvidíme v dalšího videa. S bohem.